Za necelé 2 hodiny odstartuje v Třinci jeden z nejextrémnějších závodů v Česku, Beskydská sedmička. Závod, který 5. rokem pořádá horolezec, pokořitel K2 Libor Uher. Horský maraton si získal obrovskou oblibu na startce. Každý rok postaví tisíce závodníků. Do Frenštátu pod Radhoštěm už zdravím organizátora závodu Libora Uhra. Dobrý večer. Zdravím všechny diváky. Pane Uhře, tak jaký je zájem o ten letošní ročník Beskydské sedmičky? Kolik závodníků se postaví na start? Letos se na start postavilo stejně závodníků jako loni, to znamená, máme plné startovní pole 3050 zúčastněných. Tohle je kapacita závodu, anebo se vám těch závodníků hlásí ještě víc a vy je musíte odmítat? Tohle je naše kapacita. My nejsme schopni v podstatě obsloužit nebo pustit do Beskyd větší množství lidí. Máme to vlastně takhle jakoby vysledované, že tohle je vlastně startovní pole, které jsme schopni obsloužit jako pořadatelsky, které jsme schopni nakrmit, které jsme schopni v případě nouze svést, že už teď vlastně vypravujeme dva speciály, dva vlaky o 8 vagónech. Takže to se taky nevypravuje každý den a potom bychom už museli mít třetí vlakovou soupravu, protože stoupání na Dokunčic je velké a ten vlak už by prostě 9 vagónů neuvést. Takže komplikovalo by to samozřejmě, největší problém by byl průstupnost trati, kdy ten dlouhý had, který vznikne po startu, je opravdu dlouhý a my potřebujeme v nějakých časových intervalech projít jednotlivými vrcholy, tak, abychom vlastně stihli všichni během těch 30 hodin dojít do cíle. Beskydská sedmička se letos koná po 5. Jaké novinky jste pro tento ročník přichystal? Tak my jsme letos přišli s úplnou vlastně novinkou. Měříme poprvé závod sami a měříme ho vlastně novou technologií, kdy v podstatě máme osazené měřící zařízení na všech vrcholech a všech spodních stanicích, včetně všech skrytých kontrol kvůli vlastně ochraně přírody, aby nám závodníci striktně dodržovali trasu, tak máme samozřejmě na trati takové zašité tajné kontroly a jsme schopni přesně vlastně určit, který závodník nedodržel trasu, takže měříme celkem start cíl a 17 mezičasů a celkem 20 kontrol. Takže tohle je taková velká novinka, kdy každý závodník má takový čip na ruce a vlastně přikládá to. Je to jako v práci, když přijdete a pípnete si píchačku, tak přesně víme, v kolik jste přišli do práce a v kolik máte fajrond. Říká Libor Uher, horolezec a organizátor Beskydské sedmičky. Ať se závod vydaří. Děkujeme.